Takže ahojte, zdravím vás u mého nového videa z Minecraftu Pocket Edition. Let's play. A jsme tu s mojím kámošem Ondrou Zelenkou. Tak přivítej nás. Ahoj. Hej. Takže můžeme začít hrát. Takže budeme se snažit... Takže já si dám normální pohled. ...dostat do nedru. Dobře si vygenerovat. Tak mám dřevo na těžit? Kamení, uhlí, železo, diamant. Takže mám dělat dřevo? Jo. Dobře. Potom se někam musí dělat. A buď blízko. Tady mám na jaskyně. Super. Vyrobíme jeden crafting, já ho vyrobím. Dobře. Tak. Doufáme, že se vám tohle video bude líbit. Jo, jestli to video přesáhne přes 10 sledovatelů, no tak bude další video, že? Mhm. Jestli. Jakože z tohohle? Jo, jestli. Let's play. To je divné. Jak to, že jsi tak vzadu? Uhlí už vidím. No, tak tam buď, já jdu vykopat uhlí. Kolik mám asi udělat to bloků dřeva? Jako u surového nebo už udělaného? U surového. Tak třeba udělej surového, ať máš třeba 10, třeba 20. Dobře, tak já toto všechno rozkopu. Ježiš, já jsem to přijel. Tak já si tu dám pod sebe blok. Tak tam zůstaň, já už za tebou. Ty jsi v té jeskyni? Já jsem za tebou. Už jsem. Já už byl ta jeskyni. Tak kolik to je tohle. To už stačí, ne? Těch 15. Za to! Crafting nemám dělat? Ne. A zpracuju dřevo, ne? Jo. Vlastně. Jo, jo, a tohle je verze Minecraftu 0.13.0, že? Jo. Jak to vidíte, jsou tu i tlačítka, našlapné ty, rešoplety. Hodí se 5 železa. Jo. A tu jsi! Já jsem v té druhé. Ježi. Ty jo, co to je na tanice. Tak kde jsi? Přece, no jak nahoru. Aha, tu jsi! Kde jsi? Tady, za tebou. Aha. Dobře, to jsi. Mi neber železo. Proč bych ti ho bral? Jo. Jako lava, ne? Štěrky. Lavina. Lavina, Ondra. Jo, další. Jo, uhlí. Já si udělám dřevěný krump. Pojď za mnou. Já si udělám dřevěný krump. Jak tam to je? Kde je luxus? Máme hned z čeku to. Počkej.
aktivátor. A jdeme, i budu těžit uhlí, jo? Ne, mám uhlí. Jo, ale můžeme mít víc. No. Uhlí není nikdy dost. Já vždycky uhlí, teďka těžím dřevěným krumpem, aby se mi nezničil ten kamen. Však jo, tak se to dělá. Já mám jedno vypečené železo a 10 nevypečených. To by to mohlo být meče. Už jsem se těšil na ten let's play. Ty taky, Andro? Jo, ty varu, tu je to železa. A to je voda. Ne. Co ne, panikáříš? Pomoc. Jo. Ty se děláš, Andro. Ona jde unáší, ne? Jo. Jo. Uf. Kolik je tu železa. Pojď nahoru tu železo vypec, jo? Jo. Kolem jeho mám strašně. Kolik mám teďka železa? Železa? 24? No, byl jsem blízko. Ale byl jsem blízko. To musíš vyhnout. To voda je nekoně, ne? Výborný chlap. To tak zastavil. Ty vole, hej, Pepo? No. To bylo úplně drsné. Jo. Tak. Dobrý. Mě uvolná zvědna. Známý. To neřešte. Tak. Dívejte se. Pepo, kolik si myslíš, že mám už ironu? Hej, půl staku? Jo, 37. No, tak trochu víc. Au! Ježiš, já jsem skoro dožil. Tady do této. Tak já si jdu. Máš tu někde u sebe crafting? Blízko? Ne. Takže nahoře. Můžu vyrobit. Tak jo, vyrob ho tu na rychlovku, kde jsi? Nevím. Počkej, nevidím co. Aha, ty jsi podobný. Jo, já už tě vidím. Tak. Ježík. Jo, vlastně já jsem netěžil stejně. Počkej, hoď. Hoď mi. Co? Stouny. Však já jdu teď těžit. Ježíš. Na mě to mám spadlo. Jo, dík. Takže... Furnace. Hodil furnace i uhlí, jo? Všechno, co máš. Co? Hodil furnace i všechno uhlí, co máš. Jo. Nakonec to uhlí hodí, protože jsem nevěděl, že budu mít nakonec 37 ironů. Takže úplně všechny? Jo. Dobře. Tak je to tam. Začne to pír. O, já jsem ho zabil. Tak, já jsem ho zabil.
Jo, netopíra. No. Dostal jsi s ním něco? Mám těžit zase to? Ty irony? Jo. Dobře. Co? Co jsem spadl? Jej, mám do lavy. Já se, dívej Pepo, já rád ti tady ho vestavím. Ty jsi schopný tam fakt živuchnout. Jo. Jsi předtím hrál s Vítkem? Já jsem tu někde viděl. Já jsem měl Diamond Pickaxe. Tak. Zase nás někde volal, omlouváme se. Jo. Jo, hej, zlato. Ha? Ne, počkej, to nejde. Počkej, jde to vykopat s tím. Stone. Ne, nejde. No tak si pak vyrobím iron. Ne, ten bude dělat. Mám zase těžit a jít to, uhlí? Jo, pojďte mě. Však už jsem za tvou. Tak pojď. Hej, ty máš překvapko. No to Pepo. Bude nějaká pozdě. Že jo? Pepo, pojď sem za mnou. Je to něco bezpečného? Ne, není. Je to spíš něco vylepšeného. Jo, hablinko. Hazej, hazej. Hej, jo, vyrobíme pačky. Hej, dívej Pepo, ne, běž do toho craftingu a dívej. Dívej, co bude za tím craftingem. Gold. Pane bože, jsi poctím, ne? Jsem schválně chtěl, abys mi ho nešlo. O, tam byla irony. Můžu ti pomoct? Ne. A stejně to bude naše, ne? Jo. Musíš to hodit do času. Jako do Česky, do Furnejsky. Však jo? Dobře, mám. Máš něco? Máš něco? Jo, pár jo, počkej, to hodně hned do Furnejsky. Tak, a je to tam. Tak. No, to se sám povedlo. No. Doufám, že aspoň do hlavy. Tady zkuhodně. O, redstone. Fakt? Jo. On se dá už pokladat tady. Ahoj. Jo, jasně. Takže to video bude za chvilku končit. A... Těšte se na další díl z tohoto let's play. Jo. Takže, to... Počkej, já jim vytěžím teď do koldy. Uhu. Já jsem bez goldy. Jo, golden apple. Jo, tak to bude konec. Jo, takže tohle je pro dnešek všechno a těšte se na další díl. Ne pro dnešek, pro tento díl. Teda pro tento díl, no. Tak zatím čau. Čau.